Yorkshireské hrabství v Anglii roku 1738. Desetiletý kluk ze statku se šplhá na kopec. Je to začátek cesty, která změní svět. Celkem podnikne tři velké objevné cesty a posune hranice britského impéria až na konec světa. Pro mnohé se tak stane hrdinou, pro jiné ničemou. Jednoznačně se však stane největším mořeplavcem a objevitelem v dějinách lidstva. Kapitán James Cook. Jakoby skoro cítil, že za obzorem je země. Věděl, kterým směrem plout. Byl to námořník s nevšední intuicí. Byl skromný, lidský a racionální. Hrdina moderní doby, osvícenec, muž vědy. Byl jednou z nejslavnějších osobností západního světa. Všichni se o Cooka zajímali, ruskou císařovnou počínaje a anglickým králem konče. Po jeho smrti z něj Britové udělají symbol imperiální moci, ale jak poplyne čas, jeho odkaz bude přehodnocen. Pro své odpůrce zosobňuje bezohledného dobyvatele, krutou tvář impéria a střed kultur, kde ti, kteří prohráli, zaplatili cenu nejvyšší. Cook dorazil s celou armádou. Přijel, aby ukradl naši zemi. Stejně jako mnozí další jsem se o Cookovi učila ve škole. Zpočátku mě nějak zvlášť nezaujal. Připadalo mi to jako propaganda z módy vyšlého britského impéria. Vznešený hrdina, který objevil Austrálii a Nový Zéland a zmapoval velkou část Tichomoří. Pak jsem jednoho dne četla pojednání o jiné stránce kapitána Cooka. Bylo o ženě stojící v pozadí této imperiální ikony, o jeho manželce Elizabeth. Toto je jediný obrázek této podivuhodné ženy, který se nám dochoval. Za 16 let manželství spolu Elizabeth a James strávili pohromadě pouhé 4 roky. Měli spolu 6 dětí a Elizabeth je všechny pochovala sama.